Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Tonight is the last night. I'll see you in heaven.
closer I get to you, it feels like paradise. And I'll do anything you want me to. We'll be in paradise. I see you on the other side, where it's alright. If tonight is the last night, pojď, Vanesko, pojď. Jo, vypadá to. Ne, jsi kočka a ne. On to umřel. Injekci na ní.
mě rozesmíváš předtím. Ten třeba utratíš. To už jsem tak nevím. A je to moje malá bílá kočičko. No a Pavel, ty moje bílá malá kočičko, nechceš mlíčko? Co? Už se teď bojím. To je vtipný jak sranda. Samara! Můj spolužák je 2014. Já jsem taká úplně u Bacha nebo Heň. Jdi na Honzu zase! Sorry, Marta, zase se tady... Na Petra nikdo nejde. Kočka, že někomu si rozpátit. Na cvičesnice. Tady je nováček, tady je nováček. Proč na sebe přijde ty pole a tak budeš hladit a ty říkáš. A nesmíš se nesmát. Ty moje malá milá kočičko, nechceš mlíčko. Furt to hraje. Jo, a musíš říct, ty moje malá milá kočičko, nechceš mlíčko. A nesmíš se smát. A když se rozdělíš, tak budeš místo ní. A ty to musíš hladit a říkat to. Ty moje milá kočičko. Ty moje milá kočičko. Kopčičko. Ještě ne. Až to řeknu. Ty moje milá malá kočičko, nechci mlíčko. Ta Joterka. Joterka. Terka ještě neletla. To je za kým? Za očou. Já nevím, jestli ta kočička chce mlíčko. To dáš, Jili, pojď, očo, pojď, věříme. Jo, pojď, Jili, to dáš. Mrtvý štěňátka. Jak ti uhřela. Jak tvůj čokor stroč. Pojď, Jili. Nedá se bylo horče. Říkaj, tak nekaď nemůžu. Pojď, očo. Otoč se dozadu, jakože tam nic není. To běž. Jolano, pojď. Ale tohle není kočka, to už je slovo. Ona ještě nezačala mluvit. Stay.
it's hard when you take on the world alone. The one shot that you fire at the sky, hoping someone else can see it. Just a sign that you're not out there on your own. Together, right here in this moment where we belong.